Takže Benny, máme za sebou první zápas, vyhrál Benago po skvělém výkonu 7-1. Koho by si vyzvihnul a vůbec zhodnotil dnešní zápas? Já nechci ani vůbec vyzdvihnout nikoho, protože si myslím, že to, co jsme hráli v těch přípravných zápasech, to, co jsem chtěl, prostě ten týmový duch Benago, aby letos zvládlo, dneska jsme to potvrdili. Začátek trošku nás ovlivnilo, že jsme byli jakoby mimo toho tempa, protože jsme se spoždili všichni, včetně rozhodčích, včetně soupeře, jelikož na D1 se tam byla bouračka. A upozornil jsem kluky, že musíme Nováčkovi dát rychlý gol, aby jsme prostě se dostali prostě z toho stresu, jo? Jak jsme 3 hodiny stali na dálnici. Začal zápas, hnedka jsme měli 4 jasné tutovky, z toho dvě tyčky a my jsme to nedali, oni nám dali úplně z nedorozumění mezi golmanem a obráncem na 1-0. A furt jsem prostě uklidňoval hráče, že nic se neděje, máme ještě dalších 35 minut nebo 30, takže pak jsme dali gola, otočili jsme výsledek a už druhý poločas jsme měli úplně pod kontrolou, protože jsme viděli, že jakmile soupeř bude prohrávat, že budou zkoušet powerplay, to my umíme bránit dobře, dokonce jsme i potrestali, takže já jsem spokojen a nechci prostě říct nic, že někdo hrál takhle nebo někdo hrál takhle, myslím si, že jsme všichni kluci hráli dobře a musím jim za předvedený výkon a pokračování toho stejného výkonu jako předešlých zápasech poděkovat. Přece jenom dneska odehrál pěkný zápas jednak Marcel Rodek a jednak i naše dvě posily z Makedonie. Co říkáš na tyto jejich dnešní výkony, že přece jenom dneska odehráli si myslím svůj extra zápas a kežby to pokračovali? Tak dnešním zápasem de facto oficiálně jsme měli první zápas. Prostě v těch zápasech, když nebude Ago, tak kapitánem týmu jsem zvolil Marcela Rodka a jeho zastupcem je Honza Lištvan a řekl jsem mu i před zápasem, že už prostě ta páska neznamená jenom, že on nosí a to prostě má zodpovědnost, takže musí hrát přesně jako kapitán a myslím si, že dneska dokázal, že právě prostě ta páska je mu dána jakoby zasluhu. Určitě dneska byla přece jen vidět obrovská herní kázeň a vlastně de facto to byl zápas po dlouhý době, který se obešel bez karet. A určitě je bylo dobré, aby v tomto mužstvu i nadále pokračovalo, protože dneska to byl perfektně disciplinovaný výkon. Já si myslím, že skladba mužstva odpovídá tomu, že prostě nebudu letos hodně karty. Může se stát během sezony, ta sezona je dlouhá, ale předvedený styl hry, co my máme letos, tak prostě nám, myslím si, že nebudeme muset hrát na karty a dostávat nějaký žlutý nebo řekneme červený, protože braníme, celá čtyřka braní poctivě a tím pádem prostě se vyvarujeme nějakých chyb. Jo. Takže myslím si, že to v tom trendu budeme pokračovat.